Jsem rád, že se můžu slovácké výzvy zúčastnit. Moc jsem rád, že mě vyzval náš student. Je to taková naše radost, že se studenty spolupracujeme, že to není vztah učitel-žák, ale prostě spolupráce. Takže Kubovi Klobáskovi moc děkuji a stejným způsobem to vrátím. Byl bych rád, aby se k této výzvě připojila Evička Josefíková, naše absolventka, dneska už slavná herečka, aby se připojil Leoš Novotný mladší, opět náš student, který se školou spolupracuje, cítí, a ten třetí, Štěpán Hulík, známý scénarista, ale především náš student. Pouštím se do toho. Technicky vzdělané lidi žádný problém. Pro sportovce taky žádný problém.